Teraz vlastne tých 30 dní so svojou podstatou dýchu a s Ester urobíme cvičenie, ktoré sa mi veľmi páčilo. Ja som si ho našla na internete, Ester ho má dvakrát, raz ho robila v roku 2020, raz v roku 2021. Jedno je dokonca s terapeutickým dýchom, takže s meditáciou. Takže môžeme si teraz niečo povedať práve o tomto dýchovom cvičení, ktoré ma zaujalo tým, že je aj na určité formy závislosti. Predtým, keď sme s Ester rozprávali o vplyve a rozšírení účinku esenciálneho oleja s dýchom, tak nás ľudia oslovili, že by ich zaujímali aj závislosti, chudnutie a tieto. A teraz sme tu presne správne kvôli tomu. Takže mne sa páčilo to dýchové cvičenie 4-7-8 a Ester by nám teda mohla povedať, ahoj Ester, o tom, ahoj Monika, čo to vlastne je. Takže dýchové cvičení 4-7-8 je kratoučké dechové cvičení, které napomáhá snížit stavy úzkosti, napomáhá ovládnout třeba chutě na sladké, káva, cigarety, jakékoliv závislosti, které máme. Pokud se nedaří usnout, tak pomáhá i sklidnit, vlastně přepnout se do nějakého relaxačního stavu, rozpouští hněv, snižuje krevní tlak. Takže to velmi, velmi přínosné dechové cvičení, které pokud se dělá pravidelně, a to stačí opravdu pár opakování, 2 opakování, maximum 8 opakování, a pokud se dělá každý den, tak určitě ucítíte rozdíl v tom, jak se cítíte, jak vám je, a je to taková rychlá cesta, jak právě tu mysl přesvědčit, že tu čokoládu nepotřebujete nebo to kafe. A je to úplně jednoduché, proč 4-7-8, je tam vlastně nádech na 4 sekundy nebo 4 doby, zádrž dechu na 7 sekund nebo dob a výdech na 8. Tak věděla bys si nám povedať, že ten, aký význam má v těle nádech, aký význam má v těle zádrž dechu a aký význam má výdych. Lebo pre mňa je nádych, čo sa týka psychosomatiky, s nádychom sa rodíme, s výdychom umierame, hovoríme, a tá zádrž tam nikde viac menej si ľudia neuvedomujú. Ale práve ten nádych je nadýchovanie niečoho nového a výdych je vydychovanie niečoho starého, toxického. A mám za to, že hovorí sa, že nadýchujme lásku a vydýchnime to, čo ťa ťaží. Lenže keď budeme všetko vydýchovať to, čo nás ťaží, tak môžeme zamoriť okolie. A takže ja som myslela, či sa vlastne v tej zádrži dýchu nespracováva tá negativita napríklad a môžeme nadýchovať čokoľvek z prostredia. My v tej zádrži ho pretransformujeme na tú lásku a budeme tú lásku vydýchovať. Takže aký je tvoj postoj k tomuto? Mně se velmi líbilo, když jsme se spojili před nějakou dobou a ty jsi mi právě řekla, co kdybychom nadechovali a vydechovali lásku. Co kdyby to šlo dovnitř i ven. A musím říct, že tohle mě inspirovalo k tomu, že opravdu není potřeba jenom nadechovat něco pozitivního a vydechovat negativní, že můžeme to pozitivní brát oběma směry, ale obecně, jak vlastně dých, vnímám to, jak nadechujeme, vydechujeme nebo případně zadržujeme dech, tak s tím nádechem většinou jde do našeho těla nějaká nová energie a s výdechem to tělo uvolňujeme, dostáváme do relaxace. Konkrétně v tomhle dechovém cvičení, když ten nádech je na 4 sekundy a výdech na 8 sekund, tak tím, že prodlužujeme výdech, tak aktivujeme parasympatický nervový systém a to je stav, kdy tělo regeneruje, odpočívá, dostává se do relaxace, uzdravuje se. Takže v tomhle podání tohle dechového cvičení tak je to opravdu tak, že tím výdechem se uvolňujeme. Zádrž dechu já vnímám jako napojení na sebe. A možná tady je i nějaká souvislost, jak dlouho jsme schopni ten dech zadržet. Pro někoho to může být pár vteřin a může to být člověk, který nevydrží díl než 5 vteřin.
Člověk, který je neustále ve spěchu a který se nedokáže zastavit, který nedokáže zastavit své myšlenky. A co když tímhle můžeme začít pracovat a i tu zádrž můžeme začít prodlužovat? A najednou zjistíme, že překonáme ten nekomfort zádrži, vydržíme o něco díl a mění se vlastně i to, jak vnímáme sami sebe a jak vnímáme ten svět okolo. Takže dá sa povedať, že zo začiatku, prepáč, že zo začiatku, keď niekto nevie zadržať dých, nevie sa spojiť sám so sebou, nevie vystať, poviem v úvodzovkách, sám seba, alebo niektoré situácie nevie zvládať, alebo nevie akceptovať ich na sebe. A vlastne ja mám takové to, že čo sa ma dotýka, sa ma týka. Takže keď ma niečo vytáča na druhých, je to niečo, čo nemám v sebe, takže neviem. Ale tým učením toho zadržania dýchu sa postupne spájam sám so sebou a dá sa povedať, že čokoľvek nadýchnem, dokážem to premeniť a vysielať lásku von, tak? Ta zádrž dechu, pokud je vědomá, pokud vědomě si řeknu, teď zadržím dech a teď půjdu v klidu a teď se zastavím a napojím se na sebe, tak v tom je to kouzlo. Pokud dochází vlastně k tomu, že během, já nevím, nějaké aktivity, spánku třeba, tak dochází k těm nevědomým zádržím dechu, nebo když vlastně člověk přestane dýchat, tak to jsou dvě rozdílné věci. Ale pokud ta zádrž je vědomá, tak pro mě je to napojení na sebe, to, že můžu být v tom klidu, že můžu být v tom svým vlastním středu, můžu se odpojit i na chvíli od toho, co se děje a opravdu jenom být. No super. No ďakujem, takže pojď nás to naučit teda, ako se to děje. Dobře, můžeš nám vysvětlit ten postup a dát taky jeden ten blok, který by byl potom vhodný opakovat vlastně počas toho celého. Tak já připomenu 4, 7, 8. 4 doby na nádech, 7 dob na zádrž dechu a 8 na výdech. Budeme nadechovat nosem, zadržíme dech a vydechneme ústy. Výdech ústy, nádech nosem, výdech ústy, tak nás krásně uzemní. Spojí nás se zemí, spojí nás se sebou. A když se nadechneme, zadržíme dech, vydechneme ústy, tak pomaličku se začneme sklidňovat. Doporučila bych dát jazyk na horní patro za zuby. Zkusíme si teď jenom párkrát se nadechnout, vydechnout. A jenom volně položíme ten jazyk, nemusíme se na to příliš soustředit. Ještě jednou nadechneme a vydechneme a já začnu počítat a společně nádech, 2, 3, 4, zadrž, 2, 3, 4, 5, 6, 7, výdech, ústy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádech nosem, 2, 3, 4, zadrž dech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, výdech ústy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nádech nosem, 2, 3, 4, zadrž dech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, výdech ústy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nádech nosem, 2, 3, 4, zadrž dech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, výdech ústy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, naposledy nádech nosem, 2, 3, 4, zadrž dech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, výdech ústy, 2, 3,
čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, krásný. Možná se to zdá na začátku, že je to náročný. Můžete si klidně počítat rychleji a postupně se učit zpomalovat. Ale je tam potřeba dodržet ten poměr 4, 7, 8. Stačí pár opakování, začít třeba se dvěma, se třema a dostat se na 8 opakování. A tohle se dá udělat jednou denně, dvakrát, třikrát, samozřejmě kdo jak moc chce na sobě pracovat, kdo se jak moc chce posouvat. Pokud chcete udělat kus práce na sobě, tak doporučuji třikrát denně. Ďakujem za to a prišlo mi, že niekedy nie je potrebné ako siliť a dávať viac, ale asi často opakovanie dať v určitom čase, aby si to telo zafixovalo, nie, tú zmenu, lebo myslím, že je to telo, teda náš mozog je naprogramovaný na určité situácie a keď opakovanie tomu dáme, tak bude mať určite aj svoj nejaký účinok. Viem, že si spomínala, že jedna pani len dýchom dokonca opakovaním schudla počas takého procesu. Vieš nám niečo ešte k tomu? Jo. Během, ja si myslím, že to byly 2 měsíce, tak vlastne zařadila dechové cvičení. Opravdu těch pár minut denně. Jo, ono to nemusí být hodinu, dvě, ale dvakrát, třikrát za den si udělat pár minutek a nic nezměnila ve stravě, a nic nezměnila v pohybu a jenom tímhle schodila, myslím, že to bylo nějakých 10 kilo asi za ty 2 měsíce, takže a někdy to přijde až neuvěřitelné, že je to jenom dýchání, jo? Že je to jenom dech, který máme k dispozici neustále. Ale ono tak je to, máme motivaci. Máme další motivaci, takže myslím spojením s těmi vynikajícími terapeutickými možnostmi, s tím dýchom a ještě k tomu s těmi produktami, které Lenka vám opísala, dali jsme se na tu očistu, tak myslím, že to znásobí tu sílu. A že ten efekt to bude celkom dobrý. Takže tvoje odporúčanie ináč sú 2 opakovania denne, to je takto? Týchto 8. Ja by řekla, že 2 až 3. 2 až 3. Takže je to na vás, možno vám postačí aj menej, ale skúste to pravidelne aj v určitú dobu. Že dajme tomu, keď máte nastavené branie tých preparátov všetkých v určitej dobe, takže skúsme si ich dať, že dáme si aj tie preparáty, dáme si to dýchové cvičenie k tomu a pokiaľ potrebujete tie baraličky, tak si dáte ešte aj tie esenciálne oleje, vône alebo čokoľvek. A ja si myslím, že tým, že nebudeme detoxikovať alebo obnovovať a očisťovať len fyzické telo, ale práve aj tým dýchom a iným spôsobmi aj tú dušu, tak tým, že mať všetkých 5 pohromade je dobré, aj všetkých 5 emocionálne, mentálne, esenciálne, energetické a fyzické telo, to je tých 5. Súbežne, keď ich dávate do tej rovnováhy, tak myslím, že ten efekt bude dobrý. Tak? Takže ďakujem ti, Ester, ešte raz. A my skúsime potom, keďže budeme vlastne robiť také kontrolné každých 10 dní, tak do tých môžeme sa prihlásiť a prípadne na, keď budete mať nejaké dopyty na Ester, tak buď na jej stránke, alebo priamo v našom tomto esenciální očista a obnova. Vítajte se a my vám budeme odpovědět. Děkujeme ještě raz, Ester.